Čau, jsme v Budějovicích. Je 6.2.2014 a tady to je sérka pro Hypno 808. Díky, čau. Takže čus, jmenuji se Michael Hein. Tohle to byl trik pro Hypno 808, UFO, Flow. Mějte se, hulte kuše, skejtujte, repujte, peace. Podrž to tam ještě. Jo, ještě důkaz, vole. 6. čtvrtek, únor, 16.07. Bereme.